Dobrý den, dnes bych se chtěl zabývat problematikou pásového postřiku. Evropská unie připravuje do roku 2030 omezení spotřeby chemie, například v Holandsku o 70%, v Německu o 50% a v České republice o 35%. Samozřejmě tento ideologický cíl, musíme se s ním nějak popasovat a jednou z možností, jak snížit spotřebu chemie, je právě pásový postřik. U pásového postřiku se vychází z toho, že tryska má úhel 40 stupňů, stříká pásek úzký při výšce nad povrchem 27 cm, se stříká přesná šířka 20 cm. V meziřadí se pak mechanicky plečkuje, takže spotřeba chemie je třeba o 60% nižší. Musíme ale vědět, že pokud se zvýší postřiková výška, to znamená o třeba 20%, v tomto případě o 6 cm, tak zároveň se rozšíří pásek, který místo 20 cm je 24, a tím pádem i dávka se sníží proti původním 2 litrům na 1,6 litru, to znamená o 20%. Když si vezmeme, že dávka chemie je výrobci určená tak, aby při navýšení o 30% nedošlo ještě k fytotoxicitě a při snížení o 30% proti doporučené dávce, aby přípravek ještě zabral. Těch 30% dělá přibližně tady výškově 9 cm, to je asi tolikle. Takže pokud o 9 cm se zvýší výška ramen nad terénem, tak už prostě buď nám to nezabere, anebo při snížení o 9 cm nám to spálí. Na plečce postřik se používá možná 50 let. Není nějak velice rozšířený, ale co se týče výšky nad zemí, to je dané, tam přesně se nastaví 27 cm, z toho je daný přesně šířka daného postříkaného pásku a plečka mezi řádky mechanicky likviduje plevele. Problém je ovšem v čase, kdy se ta operace provádí, protože pro plečkování by bylo ideální suché větrné počasí, vysoká teplota, aby podříznuté plevele uschnuly. A zase pro postřik by bylo ideální, aby se dělal večer, aby byla nižší teplota, aby se prostě ty kapičky hned neodpařily, neodfoukly, aby ta účinnost toho postřiku byla dostatečná. Další, co je třeba si uvědomit, že plevele schází z povrchu nebo z mělké vrstvičky pod povrchem. Pokud plečkujeme, tak vlastně z hloubky plevelná semena opět dostáváme na povrch a tudíž zase mohou další plevele vscházet a způsobovat druhotné zaplevelení. V konečném důsledku se může někdy stát, že celkem budeme muset stříkat víc, když plečkujeme, než když neplečkujeme. Pokud teda budeme ošetřovat polním postřikovačem, abychom udělali optimální termín pro postřik, je možné to provést, ale musíme splnit určité podmínky. V první řadě se musí správně zvolit termín. Když dělám termín ošetření u kukuřice, tak musím počkat, až mi vyrostou plevele, protože postřik je jenom kontaktní přes listy a dokud plevel nevyroste, tak vlastně chemie neúčinkuje. Naproti tomu kukuřice je po 6. listu už fytotoxická, takže musím vybrat počasí, kdy už jsou všechny plevele venku a kdy ještě není 7. list. Někdy to může být problém s počasím, když přijde perioda, kdy hodně prší, nemůže se do pole, tak nám to taky může utéct. Pro polní postřikovač, pro pásový postřik je naprostou nutností, aby všechny trysky byly stejně vysoko nad zemí v celém záběru. U polního postřikovače pro běžný atest stačí splnit podmínku, že výškově jsou trysky do 10 cm v celém záběru, ale pro pásový postřik samozřejmě to musí být do 1 cm, musí být všechny absolutně stejně vysoko.
aby se omezilo vliv odpružení nápravy, odpružení ramen, tak musí být prostě vedení ramen úplně přesně pořád ve stejné výšce. Takže buď se používají distanční kolečka nebo distanční kluzné tykadla a vlastně se ramena vedou nad zemí pořád ve stejné výšce. Další, co je třeba zohlednit nebo si toho všímat, jsou odchylky při setí. Když budeme sít s RTK, s přesným signálem, tak garantovaná přesnost je plus minus 2,5 cm. Pokud budu mít záběr postřikovače 36 metrů, tak je to 6 secích strojů, 5 mezer, tím pádem odchylka může být teoreticky až 12,5 cm. Dali jsme si práci a přímo v praxi jsme pásmem změřili, jaké jsou skutečné odchylky u kukuřice seté z RTK. Zde vidíte, že napojování jednotlivých secích strojů odpovídá třeba u první secího stroje, to bylo přesně odchylka 0,5 cm posledního řádku, ale u druhého secího stroje už byla odchylka 12 cm. Takže rozdíl 11,5 cm místo garantovaných 2,5. U dalšího tady potom vidíme, odchylka z 12 cm se změnila na 7. U dalších z 0 na 9 cm, tady z 2 cm dokonce na 21,5 cm, takže odchylka skoro 20 cm. Maximální odchylku, kterou jsme naměřili na několika desítkách polí, byla 23 cm. To znamená, při 20 cm postřikovém pásku bychom stříkali 3 cm mimo vlastní řádek. Kromě odchylek při setí dochází k odchylkám i na svahu při posunu, když je vlhčí povrch, tak to samozřejmě může dělat několik centimetrů. A samozřejmě i vlastní postřikovač má odchylku, pokud se stříká podle RTK, svých 2,5 cm. Takže ty jednotlivé odchylky se sčítají a v konečním důsledku ta chyba může být opravdu významná a reálně pásový postřik není možný. Máme samozřejmě pozemky, které jsou ideální a kde pásový postřik jde udělat nejlépe, ale vedle toho máme i na takových pozemcích místa, kde jsou například skruže, kde je to zaseté do oblouku, kde není možné udělat pásový postřik. Nebo máme místa, která jsou mokrá, která se musela prostě při setí obět. A nebo máme i souvratě, které jsou v horším stavu, i celková agrotechnika není úplně ideální. Takže tyto místa nejde udělat pásově a musí se postříkat plošně. V konečném důsledku velký pozemek potom vypadá tak, že jsou zde místa, která se udělají plošně, například na svahu nebo horší místa, nebo mokrá místa se udělají plošně, případně souvratě nebo nějaké remízky, kde to není ideální. A to, co je rovné, to samozřejmě se udělá pásově. Pásový postřik je určitě dobrý způsob, jak ušetřit chemii, ale musí se to dělat s rozmyslem. Jsme schopni zvolit místa, kde je možné udělat pásový postřik a tam, kde to není, postříkat klasicky plošně. Díky tomu budou pole čistá a přitom spotřeba chemie bude co nejnižší.